Trenére, prohra v Leverkusenu 0-4 na závěr skupiny Evropské ligy, tak jak zápas hodnotíš? Tak musím říct, že my jsme do toho zápasu špatně vstoupili. V podstatě celý první poločas jsme byli hodně pasivní a táhli jsme za kratší konec a soupeř byl lepší a šel do vedení 2-0, který mohl být i mnohem výraznější. Pak v tom druhém poločase jsme se hlavně ze začátku poločasu vlastně hodně zvedli, zlepšil se nám pohyb, měli jsme tam i některé slibné akce s směrem dopředu, ale pak jsme inkasovali vlastně z breaku gól vlastně na 3-0 a v závěru potom na 4-0, takže dneska byl soupeř jednoznačně lepší, byl mnohem rychlejší, mnohem běžecky líp vlastně vybavený. Vlastně ohledně technických dovedností, dneska jsme táhli za kratší konec, to hřiště tady bylo skvělý, bylo hodně rychlý a my jsme v některých fázích ještě vlastně pozraní vlastně Ševy, se nám trošku rozpadla ta organizace hry směrem dozadu a ten soupeř se dostával do jednoduchých věcí. Ty si Leverkusen hodně chválil v minulých dnech i před tím prvním zápasem, ukázal dnes tu svou pravou tvář a třeba může být ještě takovou inspirací, kam bychom chtěli směřovat? Tak myslím si, že to ukázal a myslím si, že potvrdili ten první zápas, i když hodně lidí říkají, že to bylo šťastné vítězství, ale bylo to prostě vítězství, protože oni hráli ve velké kvalitě, to bylo vidět dneska. A to v podstatě jim ještě chyběli některý důležitý hráči dneska proti tomu prvnímu zápasu a myslím si, že oni na to jenom navázali a říkám, dneska to ukázali, jsou vlastně bod za Mnichovem, za Bayernem a je to zápas prostě s takovýmhle soupeřem a znova říkám, dneska jim chybilo ještě 7 nebo 8 hráčů a druhý půl už to dohrávali s mladýma hráčema, takže ukázali obrovskou kvalitu, ukázali velký provedení technických věcí v rychlosti a hlavně skvělou intuici, skvělý výběr místa a my jsme si ještě neuměli ani odpočinout, že jsme ztratili v kombinaci některé jednoduché míče a potom jsme se museli v hodně lidech vracet ve sprintu dozadu a stalo nás hodně sil. O půli byla z vaší strany, ze strany trenérů v kabině velká nespokojenost, přišlo ve druhé půli zlepšení? Přišlo zlepšení a myslím, že nám zlepšili jsme pohyb, hráli jsme vejš, my jsme v první půli byli daleko od toho soupeře, byli jsme hodně hluboko, je to samozřejmě těžký, protože ty hráči nahoře, je to jasně, Lukáš Masopus hrál poločas na Bejlýho, pak poločas na Diabyho a je to těžké chytat ty hráče, ale my jsme prostě první půli byli všude pozdějc a prostě dneska jsme neměli ani dynamiku, ani rychlost, takovou mentalitu, trošku mi to vzdáleně připomínalo zápas s Brnem ohledně takové mentality, byli jsme takový zakřiknutý, všude jsme byli pozdě, od té doby, co nám vypadl vlastně Petr ještě Ševčík zprostředka, tak jsme byli strašně daleko od toho soupeře a pak se to zlepšilo tu druhou půli, ale my jsme tam tu šanci vlastně s Jímou nevyužili a naopak soupeř tu první, jo, a to už samozřejmě, nebo ten 3-0 a ten rozdíl už byl velký potom. Kapitán Honza Bořil dnes nastoupil na netradičním postu na stoperu, může to být varianta i do budoucna? Tak může, hlavně to byla vynucená věc, protože my jsme teď opravdu zdravotně hrozně pobytý, jako by Ondra Kudela byl sice na lavici, ale hrát nemohl a budeme doufat, že bude moc hrát v neděli. Vypadl nám vlastně Lukáš Provo, Tomáš Holeš, Petr Ševčík vlastně hnedka na začátku, Petr Musa pro zranění. Takže my jsme fakt teďka pobytý, jakoby, takže bylo to řešení hlavně z toho důvodu, že vlastně nám to tak nějak jakoby pasoval Ondra Karafe, ještě není vlastně pozrení v tom stavu, aby mohl nastoupit od začátku, takže vlastně nám ani nic jiného nezbylo, takže v podstatě jsme to trošku dohrávali na těch netradičních postech, ať je to on zabořil, teď vlastně Lukáš Masopus jakoby zatažený dozadu, Osky, jakoby je to pak těžký zápas na tuhle tu kvalitu, na tyhle ty hráče, se rozhodnou v té defenzivě, když nemáte tolik těžkých zápasů za sebou proti těm top hráčům. Dnes prohra 0-4, nicméně postup ze skupiny z druhého místa, tak když si odmyslíš tu dnešní prohru, panuje spokojenost? Tak určitě, hlavně jsme rádi, samozřejmě teď nevím, jak ten zápas dopad, Berševa vedla, takže jsme rádi, že jsme prostě nechali jsme za sebou Nys a nechali jsme za sebou Berševu, prostě postoupili jsme z té skupiny, takže to je obrovská spokojenost, udělali jsme 12 bodů, samozřejmě dneska nám to trošku kalí, ale na rovinu dneska jsme asi nebyli ve stavu, kdy jsme tady mohli tomu soupeři konkurovat a ten výsledek prostě podle toho vypadá, takže bohužel je to kaňka, prohráli jsme vysoko, na druhou stranu jsme se o tom bavili v kamně, je to velká škola pro nás, v čem ještě pracovat, v jaké kvalitě, v jaké rychlosti se dá pracovat, nejenom tý běžecký, ale tý, po té technické stránce, takže samozřejmě nás to mrzí, ale bohužel ten výsledek je dneska odraz toho, jaký rozložení těch sil na hřišti bylo a
My se teďka musíme skonzolidovat, dát se dohromady, protože za 3 dny znova hrajeme a soule zápasu si vzít to ponaučení toho, kde vlastně je ten top fotbal těch nejlepších týmů, všech nejlepších soutěží.